vždycky tím česáš, že? Co děláte, holčičky? Češu. Aby se mi mohla udělat culíček. Ty budeš mít culíček? A češuji jako koník. Už to je. Hodím tam dřevínek a uděláme si culíček koňkovský. Nehejbej tou hlavou. Nehejbej tou hlavou, jsem ti říkala. Tak a už máš culíček. Ne, nechci ho. Je krásný. Je krásný, Domí. Je krásný. Tak ještě tě budu